i też co desiter gór. O tak lubię, sorry, tak się damy i też. A lodec! Ciao, ahoj! Znáte kala? Asi jo, co? Čau. Tebe? Tebe nejde si tě vidnou žralok. Tak. Zase jsou tři nebo čtyři vstupy. Je to finále. Luc, čtyři. Čtyři. A znamená to dva DJ, dva kapela nebo tři DJ a jeden kapela. OK? Dobře. Tři a jedna kapela. Jedna kapela tady je, no. Tak. Vaše strana začíná, vaše strana odpovídá, jo, proto můžeme to rozjet, jo, nebolí vás břicho, to je dobrý. Nebolí tě břicho, ty nepálí Thank you.
Jackie Carlos. Vlastně je finále, takže všichni. Nenechte mě v tom, prosím vás, a doufám, že už se vám povede tady ta sranda s tím. Když už to nedělá Viktor, tak se to snad povede. Pojďte mi pomoct. Poroto, za 5, 4,